V Havlíčkově Brodě se staví poslední úsek cyklostezky na levém břehu Sázavy. Ten by měl za hotelem Slunce propojit již dokončené části trasy. Cyklisté dosud museli místo objíždět po jedné z nejfrekventovanějších silnic ve městě. Teď by jim měl cestu usnadnit 300-metrový úsek mezi kostelem svaté Kateřiny a katastrálním úřadem. Projekt bude stát 23 milionů korun. Samozřejmě na ceně se podepsal i nedostatek stavebních kapacit, takže firmy dneska vlastně nabízejí svoje práce za poměrně vyšší ceny, než tomu bylo třeba před 3-4 lety. Podél cyklostezky bude veřejné osvětlení i nově vysázené stromy. Její součástí budou dva mosty. První povede přes potok Žabinec, druhý pod mostem svaté Kateřiny. Ten bude mít speciální konstrukci, protože povodí Vltavy odmítlo původní plán, který by vyžadoval zásah do koryta řeky. U řeky Sázavy bude provedena nábřežní stěna, kde vlastně pod stávajícím mostem bude vykonzolován nový most, který bude kolmý a který bude v podstatě zavěšený nad řekou Sázavou. Právě unikátní most zvýšil částku nejvíce. Městu ale na jeho stavbu přispěl stát. Kdyby Brod 13-milionovou dotaci nedostal, stavba by zřejmě v dohledné době ani nezačala. Pokud bychom měli uvažovanou cenu podle projektu, to mělo být 24 milionů, měli dělat z vlastních prostředků, tak v tuto chvíli bych si dovedl říct, že zastupitelé najdou vždy prioritně důležitější stavby. Mezi takovými stavbami by někteří havlíčkobrodští rádi viděli například cyklostezku do Přivislavy nebo Perknova. Určitě je to dobrý nápad, ale mnohem radši bych byl, protože jsem z Perknova, tak kdyby se dostavila ta cyklostezka do Perknova. Zdá se mi to zbytečně vyhozený peníze. Radši bych udělal cyklostezku směr do Perknova. Jiní jsou naopak se stavbou spokojeni. Já si myslím, že je to dobře, protože aby se tady rozvíjela ta sportovní aktivita, my sami jako jsme taky cyklisti. Cyklostezku používat budu, rád jezdím na kole, takže myslím, že je to dobrý nápad a jsem rád, že se tady staví. Podle stavařů je teď především potřeba zpevnit břeh. Na to využívají speciální 6-metrové tyče, které zavrtají až ke dnu řeky. Stavba by měla být hotová do konce letošního roku. Doufejme, že nám klimatické podmínky nebudou dělat problémy. Pokud přijde zima dříve, než se předpokládá, stavba se prodlouží až do jara 2020. I tak by se po ní mohli cyklisté projíždět už v nadcházející cyklistické sezóně. Pro Letní žurnalistickou školu Eliška Pavlíková.